Tady dole se dívej. Tak jo. Amici. T4, T34. Počkej. A nyní přichází ten bájný okamžik. Tut. Dáme si posádkový výcvik. A je to doma, jo, to jsem chtěl. Takže nastavíme jako primární, jakože to bude můj primární tank. Tak, no tak, to je nářez. Dáme si zrychlit vývoj. A tady, jak to tu nastavím? Určitě bych dal dvě explozivky. Kolik? 31. Aha. Tak. A tady bych dal 3 goldy, ovšem ne za goldy. Tak. První ještě. Nevím, ještě tady. Tu si dáme, že nemám manuál. Tak. Dud. Tak. A teďka ještě si tady koupím hydrauliku. Hydraulický, no. Počkej, to je vylepšený pohon. Jdeš, počkat. Co bych tu mohl tak první koupit? Hydrauliku nebo vylepšený, no. Nejradši oboje, ale tak za jednu hru to mám. Takže koupím si... tady. Teď se na to dívej. A je to. Tak. Teď, a ne, tam musela, že ještě nechci. 8500 to bude slevněné. Tak, jdeme hrát. Jo, krása, to bude krásné. Jdu si zajít pro ventilky.